Ondrovi zábava, museli jsme se přelit za... Ondrovi zábava, podle doby musíme dělat střechu, venku je 70 stupňů, zdecháme tady vedrem úplně, připadáme se jak v Arabských Emirátech, ale někdo tu střechu udělat musí. Ondra, já nemám vruty, vole. Ondra tady musí hledat vruty, jak vidíte. Já už nemám tady ty vruty, máš tady ten nastavec, ale menší? Ještě tenčí? Máme plnou nastavec. Tak dělej, běž do toho. Musíme dělat střechu, nebo tady zdechneme úplně. Počkej, už mám jeden, ale je poslední asi. Jo, tady je další, ještě je dobré. Jedem dál. Hej, s tím to děláme taky střechu. Takže, to je troška pohle. Dějte se, jak dělá. Dobré. Já pěrdole. Dneska je horko. Ale tak dělej, ty už z něm vydělal na další díry, dělej. Ty vypadá jak hřib, vole, dělej se co mám hlavě. Dělej se na to, dělej, jak vypadáš, vole. Hej, dělej, dones, děravěj dál. Běž do co, piči. Dělej, nemám čas. Musíme dělat, není čas, tady zdecháme, nazdar.